kauly. Přišlo mi dneska, že jsme na ten svůj výkon nechali hodně čekat až do závěrečné 3 minutovky a předtím to bylo opatrný, nebo co se dělo? Tak Plzeň byla aktivnější, trochu hrála, bych řekl, tu hru, kterou se tady snažíme hrát my. Trochu nám to vzala a my jsme se toho jak kdyby lekli. Ale furt jsme tam měli ty přesilovky, ale těma se nám bohužel nepovedlo moc dostat do hry až vlastně na konci, kdy to byla taková jediná část, kdy se nám povedlo vytvořit si nějaký souvislejší tlak, ale to už nestačilo. Zmínil jsi ty přesilovky, tu první si ty sám využil, jak jsi viděl tu situaci, ten puk tam proletěl tou jedinou skulinkou, která tam byla, tak mířil jsi? Ne, bylo to trochu ze štěstí, já ani bych na této pozici neměl být, ale zrovna to nějak vyšlo, takže jsem to nějak zkusil a jako to, se štěstím to tam prolítlo. No. Ale co je důležitý, byla to střela z první a těch bylo v těch přesilovkách dneska pomálu, tak na tomhle asi je potřeba zapracovat, střílet rychlejš. Jo, přesně tak, my jsme hlavně měli problém se tam nějak usadit, jo, po založení nebo potom prostě oni po nás chodili a my jsme nebyli schopni se z toho dostat, no, takže když pokud pobuli se nám nepovedlo si dát pár nahrávek rychlejch a oni nám to vyhodili, tak pak už jsme se s tím prali, no. Plzeň nás sice hodně přestřílela, nakonec to byly jenom 2 góly, ale ještě mi přišlo, že tam jsme jim hodně pomohli naším nedůrazem před vlastní brankou. Jak si to viděl ty? No jasně, tam zase jako nás držel ve hře Denis, takže díky němu to bylo furt 2-1, furt to bylo na dostřel, ale prostě jsme to tam nedotlačili. Přišla potom ta poslední přesilovka, tam si to, nechci říct, měl na hokejce, ale byl si tam docela blízko, ta branka už tam zívala, tak... Jo, tam mi to Tonda hezky dával, akorát já jsem jakože úplně nestihl odstoupit, já jsem spíš se snažil, aby golman neviděl a špatně jsem to vyhodnotil. Ty jsi unikátní v tom, že hraješ zároveň přesilovky, zároveň oslabení a přitom jsi center 4. liny, tak jak se s tím zžíváš a případně v jaký té herní situaci se cítíš nejlíp? No tak mě to je tak nějak jedno, já jsem rád, když můžu hrát a my se tam tak nějak točíme, že když teď třeba, že je zraněný Revy, takže jinak tam hraje on. Prostě se to tak nějak točí, takže když ji hrajou, tak ji hrajou, když ne, tak ne. Vy jste dali přece jenom gól, já vím, že je to hodně, ale zasloužili byste si vůbec ten bod, protože mě to přišlo pohledem z tribuny. Myslím si, že jenom za Denise, pro Denise jo, ale jinak Plzeň byla lepší.